Bleach Hola, hola, 592. hola. Velké úmrtí, velké smrti. Hned tři smrti jsme tam měli a To nejsou potvrzení jedné nesmrti. smrti, oni ještě nejsou mrtví. Já vím, ale ty si na to hraje. Jo, to jo, ale prostě, no, Ale uvidíme. takhle, upřímně fakt prostě v tom momentu, kdy Ikaku dostal Jumičika a říkal, ty vole, jako říkal, tak to je hardcore, jo. Nejdřív ledový nohy, že jo, Ikaku. Původně jsem tam jako hledal, jestli má usekli ty nohy, nakonec jsem teda viděl ten led tam. Jako dobrý, i ty jeho slova, jako a to nevadí, jakože prostě přijdu nohy, jo. Ale ty vole, jako jestli fakt, ne, neumře, já věřím, že neumřu, dobře, budu ti věřit. Já si prostě opravdu myslím, že když by propíchl jenom Ikakua a prostě ho třeba byl tam nějaký ten finishing move, že by ho fakt prostě jenom odřízl, tak je prostě mrtvej. Ale tím, že odpráskl ani Jumičiku nějakým způsobem, tak si myslím, že tam budou nějaký čachry machry a prostě, že to přežijou. Prostě, že Nemu je zachrání, nebo kdokoliv jiný, nebo Jo. prostě Sluníčkový kapitán je zachrání. Nemyslím si, že by umřeli. Potom je tam taky ten Arrancar, který A ten je dostal taky každému sekci. prdele. I u každému prdele, ale zase, za každou kapitolu tři, v podstatě, jakoby tři lidi, co umřou. To se v Bleach nestává, takže z toho si myslím, že prostě. Jo, jasný, souhlasím, no. Minimálně ale ty Arrancary, jako si myslím, že postupně jak potom odklidí. Jo, s tím je Asi. docela souhlas, ale fakt mě vadí to rozuzlení s Hitsugayou. Jako, je to přesně to, jak jsme říkali minulý týden, myslím, že jsme to fakt oba dva říkali. Prostě přeměnil, on, zombík, přeměnil Hitsugayu ještě ve chvíli, kdy nebyl mrtvej, takže prostě úplně na hovno. Jo, to je pravda, docela jo. Žádný napětí najednou nemáš, prostě úplně se to vytratilo, protože víš, že Hitsugaya ožije. Bude tam takový to, že Majoru řekne něco ve stylu, a stejně tě zabiju, jo? A takový, ale prostě stejně víš, že přežije, ty jo. Tam stejně víš to, že on totiž vyzraje nějakým způsobem na tu jeho abilitu, na tu zombíkářskou a nějak to se to zvrátí, nějak se to zlepší, jo, takže Přesně je to tak, no. škoda, Je protože to veliká škoda, myslím já si, že rozumím. kdyby ty ten měl ty koule na to, že ho zabije toho Hitsugayu, tak je to úžasný, protože v podstatě to je jedna z nejoblíbenějších postav celého Bleachu. Jo, a kdyby nám vytvořil jako backstory k tomu, prostě, že by se třeba vykašlal na to s tím Bazem B, i když to se mi líbilo to s tím ohnívákem předtím, tak a udělal to zatím s těma zombíkem a chtěl by No. ho prostě jako odkrouknout, tak by to bylo výborný. Podle mě si myslím, že by to jako vypadalo super. A ani teď, i kdyby ho fakt chtěl zabít, ale tak by ho musel zabít a neoživot ho. Nic, prostě Jo. zabít. A to by bylo teprve, si myslím, super. Souhlas, souhlas, no. Ale teda minimálně jednu věc musím jako říct, jako kladno a to, že jako v tom zombie modu vypadá krutě, myslím, že holky z něho šílí, Ne, vypadá výborně a i ty jeho, jako celkově ta jeho, jak mi se říká, je to cool, prostě je to boží. no, Jo, protože já ho fakt nemám rád, když mluví. a ten feeling z té kapitoly byl výborný, to prostě si Byl, myslím, že byl. Zase tam každý bylo takový měl. napětí, no. Ano, bylo to napětí, prostě šlo to rychle, takže já jsem si tuhle kapitolu užil fakt jako docela na dobrým smyslu, až ten konec potom s tím se sluníčkem a s kupretinkou naší, No, budou vyčel takovej, experimenty. no, experiment, tak jsem zvědavý, co to bude. Právě proto si myslím, že to bude mít takový ten antiklimatický No, bude to na celý konec. volumko, ty vole. Ta kapitola, víš, že ono se jmenuje nějak chodící zombíci, ne, v češtině, nebo se takhle, No. už je to třetí kapitola, čekám, že to bude tak na 10 dílů. Tak blíž to tak mívá, no Tak se mi bohužel. nechcou vymýšlet ty názvy kapitol. Ok, tak kolik dáváš? Já bych tomu dal člověče i jako hezkou osmičku, protože fakt mě to bavilo, ta kapitola. Ok. Prostě přišla mi taková svěží a i když vím, že to nebude úplně to topka, tak prostě myslím, že to 8 si to zaslouží, takový ty hezký Hej, když na 4. tím přemýšlím z tria, se mi to asi líbilo zase nejvíc, takže asi jo, asi... Jo, já na taky osmičku, souhlas s tebou. Líbilo se mi to hodně a jen doufám, že blíci to udrží a že to bude nadále tak krutý, protože zase mi to připomíná tu první polovinu téhle velké ságy, kdy opravdu zemřeli tři postavy, ani to jako, ani v rychlosti to bylo, jo, takže Ano. se zvědav, uvidíme. Takže tak to bude na všechno. Děkujeme za zhlédnutí, že dejte like, napište nám, kdo si myslí, že Hitsugaya umře nebo ne. Já myslím, že to nemusíme probírat, protože všichni víme, že umře a mějte se hezky a čauec. A příští týden zase není kapitola. Čau.